takový rodinný dům stojí a jestli se to dá určit nějakým způsobem předem, kolik mě to bude stát? Hrozně důležité je říct, že neexistuje nic jako standard. Často se setkáváme s tím, že někdo určí metr krychlový stavby stojí x peněz, metr čtvereční podlahové plochy stojí nějaké peníze. Každá stavba, ať už je individuální nebo typová, tak vychází trochu jinak. U těch individuálních staveb jsou ty rozdíly větší, protože každý člověk je zvyklý za něco utrácet a na něčem šetřit. Vy si například do domu můžete dát speciální technologické vybavení, které stojí miliony korun a na první pohled, když stojíte před tím domem, tak nevíte, že to vybavení v tom domě je. Takže vlastně nevíte, jestli ten dům stál 10 nebo 12 nebo 15 milionů. Takže nedá se to určit předem a dá se pouze odhadovat a z naší pozice při navrhování domů z pozice architekta se dá laborovat s velikostí domu, snažit se ušetřit na metrech, na rozměru, případně na složitosti domu. Ale aby vám někdo byl schopen garantovat, že postavíte dům za určité peníze při nějaké jednotkové ceně, tak tahle informace se zakládá na nějakých odhadech a rozhodně se nedá brát úplně vážně. Dobře. Takže z toho chápu, že tedy není dům jako dům a je důležité nějakým způsobem se podívat hlouběji, že do té problematiky, co všechno třeba ten dům může obsahovat, z jakých je materiálů a nevím čeho všeho. Tak jak byste třeba popsal nějakou takovou takzvaně příplatkovou výbavu toho domu, co tam všechno patří a v čem ten rozdíl vlastně mezi těmi domy konkrétně může být? Mm-hmm. Nejdříve se podíváme na ty základní věci, které člověk vidí na první pohled. Vejdete do domu, vidíte okna, vidíte dveře, vidíte podlahy, světla, zásuvky a podobné vybavení. Když bych začal u těch nejlevnějších věcí, tak jsou to většinou developerské projekty, jsou to typové domy a tam, když se podíváte na to vybavení, tak je to opravdu úplný ten základ. Když půjdete do Bauhausu a podíváte se na nejlevnější zásuvku, podíváte se na nejlevnější vypínače, na světla, a jaké se tam dají koupit dveře za 1000 korun a tak dále. Tak to je ten úplný základ. A poté se dá utrácet. Horní hranice neexistuje, protože se dá utrácet do nekonečna. Obklady, které mohou stát třeba 100 korun za metr čtvereční, mohou klidně stát i 100 000 korun za metr čtvereční. Měl jsem v ruce pozlacenou mozaiku za tyto peníze. Samozřejmě se jí moc neprodává, ale pokud člověk chce utrácet, tak ten násobek je tam tisíce. To znamená, buď to 100 korun nebo 100 000 korun. A takhle je to úplně se vším. Dům se dá přirovnat dobře k automobilu. Tam se i dobře pochopí ten standard. Pro někoho může být standard oktávka, která stojí 450 tisíc a řekne si, je to fajn auto. A určitě nebude lhát, protože to auto je v pohodě. Většina národa je s ním ochotná jezdit. Jiný klient řekne, že takový základ bude nějaké Audi za 1,5 milionu. Také je to kvalitní auto, ale ten rozdíl je trojnásobný v té ceně, někdy čtyřnásobný. A to je právě ten rozdíl typový dům, který je úplně z toho základu, anebo dům například od architekta, kdy ten člověk chce hliníková okna, chce dřevěné podlahy, chce nějaké designové svítidlo třeba na týdelní stůl, ale nechce utrácet moc, chce nějaký ten kvalitativní standard, který je vidět v časopisech, který se mu líbí a je dneska moderní. Takže to jsou nějaké ty základy. A potom je příplatková výbava. To jsou veškeré klimatizace, asistenční systémy, v autech je toho spousta. A to samé je i v domech. Můžou to být inteligentní řízení domu, může to být fotovoltaika, může to být rekuperace jako nucené řízení větrání. A potom to mohou být opravdu jakékoliv nadstandardní materiály. Vybavení kuchyně je například velkým tématem při investicích. Protože vezmete si digestoř, kterou umístíte nad kuchyňský ostrůvek, tak tam může stát třeba 5 000, 10 000 korun. No a potom, když máte takovou tu speciální, která vtahuje ty páry přímo do toho ostrůvku, aby vám tam nic netrčelo, no tak to může stát 50 000, 80 000. A to je ta příplatková výbava. A co byste doporučoval vy, když člověk konkrétně tedy plánuje takový dům? Mluvil jste o té příplatkové výbavě, co je z hlediska, dejme tomu, nějaké životnosti a
té kvality, nějakého vyššího standardu podle vás správné nebo dobré? Tady se nedá úplně radit. Každý člověk bude utrácet dle svých možností a dle své chuti. Takže starý investor, který přichází a řekne, mám 20 milionů na dům, chci nějaký středně veliký domek a chci si ho prostě udělat v kvalitních materiálech, tak já vám nemohu říct, že ten italský mramor je špatný, protože není. Je krásný, je skvělý, to samé je inteligentní řízení domu, nebo jakákoliv technologie. Když přijde klient a řekne, já jezdím v Tesle a já potřebuju fotovoltaiku a baterky, které mi ten automobil budou dobíjet přes noc, tak já mu nemůžu říct, že to je špatně. Pokud on na to ty investice má a je ochoten do toho ty investice vložit, tak je to v pořádku. Ale každý si musí toto uvědomit, že ty věci něco stojí. A na začátku každý klient přichází s informacemi, které buď to získal od známých, anebo od kolegů z internetu a tak různě. A ty informace jsou často docela scestné. Takže je třeba být nohama na zemi. Když vám protistrana, která s tím má zkušenosti, něco říká, tak ty informace brát vážně. Občas se setkávám s klientem, kdy sedíme jako dva chlapi naproti sobě a jsme jako kohouti. To znamená, já mu říkám, tohle vidím, že bude stát 20, a on řekne, ne, to bude 10, protože soused před 5 lety toto postavil. A z toho rozhovoru plyne, že ať mu dám jakoukoliv informaci, tak on mě třeba nemusí úplně poslouchat. Což je škoda, protože on nakonec těch 20 milionů stejně za ten dům dá. Dobře. Hovořil jste taky o roli architekta. Chtěl bych se zeptat, jaká ta role tedy konkrétně je a jaké jsou poté také nějakým způsobem ty reálné výdaje na stavbu? Kdokoliv, ať už je to architekt, projektant nebo firma, která dělá typové projekty, tak kdokoliv ten projekt navrhne, tak jednotková cena těch stavebních konstrukcí zůstane stejná. Metr zdiva je za stejné peníze, ať už jsou od architekta, anebo od firmy, která dodává typové projekty. Tady jde spíš o to, jaký typ klienta chodí za kterým z těchto lidí. Za architektem přijde člověk, který má investice, záleží mu na tom bydlení, má rád architekturu, má a řeší to. Když přijde domů, tak potřebuje mít tu ergonomii a potřebuje, aby se tam cítil dobře. Klient, který si půjde koupit typový projekt, tomu na tom až tak nezáleží. Takže proto, když se podíváte na domy, které se staví na návrh architekta, tak ty bývají většinou dražší, ale není to tím architektem. Je to typem klienta, který je ochoten a chce utrácet. Mě by zajímalo, jakým způsobem se díváte na technologie, které moderní dům může obsahovat. Možná nejprve nějakým způsobem obecně, co byste mi o tom pověděl? Technologie se samozřejmě velmi rozvíjí. Každým rokem přichází nové a nové věci, ať už jsou to zlepšení stávajících technologií, nebo jednou za čas přijde úplně nová technologie. Veskrze jsou to skvělé věci, které zlepšují kvalitu bydlení, a ovšem zase stojí nějaké peníze, speciálně novinky, které jsou třeba na trhu jenom pár let. Obecně je to, ta odpověď bude dost podobná. Záleží na tom, jestli ten klient ty technologie chce a jestli za ně chce utratit. Když bychom to vzali po těch základních technologiích, tepelné čerpadlo je velice ekologická záležitost. Mám-li člověka, který řekne, já nechci pálit plyn nebo nechci pálit elektřinu tím, že budu vytápět elektřinu, ale prostě chtěl bych brát teplo ze zemního kolektoru, protože je to prostě věčný zdroj tepla, je naprosto ekologický, tak je to dobře. Ten zemní kolektor bude stát třeba 500 000, ale bude ekologický a ten klient vždycky, jak přijde z práce domů, tak si řekne, ano, já prostě nezatěžuju životní prostředí, což je správný názor. Stejné je to s rekuperací, s jakýmikoliv panely na střeše. Je to o investicích, které se ne vždycky vrátí. Doba návratnosti může být neuměrně dlouhá, ale je to zase o tom postoji. Já například jako z titulu toho, že pracuji v architektuře, tak bych investoval do některých materiálů. Koupil bych si třeba krásné okno do obýváku, byl bych ochoten obložit stěnu do dřeva, i když by to stálo hodně peněz. Čistě z toho důvodu, že se mi to líbí a že jsem ochoten za to utrácet. A pak přijde klient, který pracuje například v IT a je pro něho technologie důležitější než vzhled. A ten zase přijde a řekne, tak ano, já potřebuji mít inteligentní dům, kdy vstoupím do místnosti, tam se mi pomalu rozsvítí, začne mi hrát hudba, na kterou mám zrovna v úterý ve 4 odpoledne vždycky náladu,
A ono to bude stát 500 000 korun, ta technologie, ale mě to strašně zpříjemní život. Dobře, takže vlastně jste hovořil i o něčem takovém, jako jsou inteligentní domy. A mohl byste trošičku rozvést tuto myšlenku těch inteligentních domů, co vše může takový systém ovládat a nějakým způsobem kontrolovat v tom domě? Dá se říct, že úplně vše. Systémy jsou hodně programovatelné a v dnešní době se napojují na ostatní záležitosti v domě. To znamená, vy můžete kontrolovat od zásuvek, stínění, světel, ovládání hudby, ovládání vytápění, venkovní brány, čehokoliv, co potřebujete, co je připojeno na elektřinu. Dokonce si myslím, že se dá ovládat i pračka a takovéto záležitosti. Takže cokoliv, co jde do zásuvky, tak lze ovládat inteligentním řízením domu. Představte si to jako nějaký počítač, server, který je v tom domě umístěný, je naprogramovaný na to, aby dělal to, co vy potřebujete. Programování je někdy docela složité, trvá delší dobu, ale ten výsledek je takový, že by ten dům měl dělat přesně to, co vy chcete. To znamená, že já nejdu do pokoje, abych si rozsvítil, ale vejdu do pokoje a vím, že mi systém rozsvítí. V takové teplotě, v jaké já potřebuju. Mluvil jste také o té rekuperaci. Mohl byste k tomu něco povědět více, jakým způsobem to funguje, o co se vlastně jedná a v čem je to výhodné? Rekuperace je nucené řízení větrání. V moderních domech bývá problém to, že jsou velmi těsné. Stará okna netěsnila a větrání probíhalo tak nějak samovolně. Člověk nemusel otevřít okno, aby vyvětral. Dnes se dělají třeba v pasivních domech, se dělají blow door testy, což je průkaz nějaké těsnosti domu, kdy opravdu to, co se děje venku, je naprosto nezávislé vnitřnímu prostředí. V tu chvíli může docházet k tomu, že člověk zapomene větrat. Speciálně pokud je venku už trochu zima a větrat se vám moc nechce, v létě si pootevřete okno, ale přes zimu moc ne. Takže může docházet k tomu, že v tom domě je vlhko, můžou přicházet nějaké plísně, nevyměňuje se to ovzduší a není to příliš jako zdravotně v pořádku. Ta rekuperace tady tohle všechno pohlídá. Funguje tak, že vy foukáte čerstvý vzduch do obytných místností, takže obývací pokoj, ložnice, dětské pokoje, a tam, kde se tvoří špatný vzduch, jako je koupelna, WC, kuchyně, tak tam se ten vzduch odvádí zpátky. Rekuperace dělá to, že ohřívá ten čerstvý vzduch, který jde zvenku, tím odpadním vzduchem, který jde ven, ve zkratce. Takže v domě pořád máte pocit, že je tam ten vzduch čerstvý. V dnešní rekuperace umí podchytit i pilové částice, prachové částice. Takže pokud jste alergici a potřebujete mít čerstvý vzduch, ale bez pilu, tak rekuperace je skvělá volba. Totéž platí, pokud potřebujete, nebo máte dům třeba vedle průmyslového areálu, kde ten vzduch je opravdu špatný, tak rekuperace taky dost podstatně řeší tento problém. Za co konkrétně lidé, nebo tedy klienti, obvykle utrácí? Klienti, když si nechávají navrhnout dům, tak často netuší, co je na trhu k dispozici. Takže první informace jim dáme my, jaká jsou okna, jaké jsou podlahy, dveře, co všechno jde vymyslet v tom domě, jaké jsou dneska moderní materiály. A klienti odchází s nějakým dojmem, začnou si to studovat, jezdí po veletrzích, tam zjišťují více věcí. No a potom, když dojde na to, že jdou do showroomu, například na okna, tak začnou s tím, že vlastně nepotřebují nic speciálního. No a teď ten obchodník jim řekne, no a tady toto křídlo se dá otevírat takovým způsobem. Tady tohle 300-kilové okno otevřete dvěma prsty, ono sice stojí o 100 000 víc než to vedle, ale je to najednou je to úplně o něčem jiném. No a vy se přistihnete při tom, že si řeknete, no jo, je to 100 000, ale je to fakt parádní. Ta technologie je prostě někde, kde jsem vůbec netušil, že by mohla být. A v tu chvíli jste ochoten za ty věci, ty peníze utratit. Takže nejčastěji to bývá, jak jsem řekl, oknařské firmy. Protože člověk ví, že je plastové okno, že je hliníkové, že je dřevěné, že jsou nějaké kličky, že tam může být nějaké zabezpečení, že jsou nějaké komory a nějaký počet skel a s tím tam jde.
No a potom k tomu se nabalí třeba vstupní dveře, kdy dneska jsou nádherné dveře, které mají celou čelní plochu z jednoho kusu plechu. Máte tam otevírání na otisk prstů a spoustu takových věcí a ty dveře potom stojí 100 000. Ale ten otisk prstů a ten vzhled je natolik skvělý, že to prostě koupíte. Další věcí jsou dveře. Opět, prodejce vám ukáže, že existují skryté zárubně, že existují lakované povrchy, dýhované povrchy z různých tropických dřev. Takové dveře mohou stát 50 000. Vy si myslíte, že dveře musí být, mít na výšku 2 metry a v tom showroomu vidíte 3-metrové dveře, nádherné, s tím dřevěným povrchem, kdy vám zeď volně navazuje na povrch těch dveří, nejsou tam žádné odstupy, žádné zárubně, nic. Takže tam najednou, když jedny dveře stojí 50 000 místo 10 a těch dveří máte 15 v tom domě, tak opět jsou nějaké finance fuč. Povrchové materiály, jako například podlahy, tam dřeva jsou velmi často používaná a taky potom, když to lepíte na tu podlahu, tak ta technologie je poměrně drahá. Často si klienti představí, že to vlastně skládané kousky, které se jenom pokládají na tu podlahu, ale dneska jsou v módě obrovská prkna, které vlastně lepíte na ten podklad a taky to něco stojí, ale zase ten vzhled je nádherný. Existují různé lité podlahy, ať už jsou epoxidové nebo polyuretanové, ta stěrka je naprosto čistá. V moderní architektuře se velmi často používá a také to vychází dráž než většina jiných materiálů. A co třeba nějaké materiály, které, nebo jaké materiály se používají k obkladům? Třeba kuchyně máme obývací pokoj, jiné pokoje, jaké materiály často lidé volí? Když se budeme bavit o keramice, tak je hrozná spousta firem, které dneska dováží keramiku. Většinou bývají ze Španělska, z Itálie, tam je těch výrobců asi nejvíc. A je to zase jenom o tom, kolik do toho ten člověk chce investovat. V té keramice jsou to většinou dneska velkoformáty. Můžou být i kachličky, které jsou 3,5 metru dlouhé a 1,60 m široké. Takovou kachli vezmete a ze dvou kachliček v podstatě obložíte celou toaletu. Metr čtvereční takové kachličky samozřejmě potom stojí nějakých třeba 5, 6, klidně 8 tisíc korun. Takže je to násobně dražší než maloformátové obklady. Krásné jsou taky dneska mozaiky, zase opačný extrém, velmi malinké. Dnes se mozaiky řežou na laseru, takže jsou naprosto přesné, takže když to ten obkladač dobře udělá, tak opravdu ten výsledek je parádní. Takže to by byla keramika. Tam je spíš problém, že je moc z čeho vybírat. Jsou to stovky a stovky vzorů, velikostí, povrchů. Jsou dneska 3D povrchy, kdy vlastně si šáhnete na ten obklad a on má nějakou nejenom texturu, ale má i strukturu. Že opravdu to vystupuje, navazuje to na sebe. Že to může třeba vypadat opravdu jako hrubě opracovaný kámen, nebo jsou tam nějaké vlnovky, linky a tak dále. Potom se používají samozřejmě dřevěné obklady, speciálně na venkovní zdi, tam zase záleží, jaký typ dřeva zvolíte. Od nejlevnějších nějakých modřínů a smrků a borovic, samozřejmě mohou být i cedrové obklady, mohou být i z tropického dřeva a tam zase ta cena roste násobně. Takže opět je to stejná odpověď, horní hranice neexistuje, je to jenom o tom, kolik je klient ochoten vytáhnout z kapsy. Další obklady, které se používají na stěny, jsou dneska různé stěrky. Ty se používají zřídka, ale mohou zase pěkně ozvláštnit ten prostor. Většinou jsou třeba na bázi cementu, kdy máte místo bílé zdi, tak máte povrch jako z betonu například. Dobře, tak to jsme byli u materiálů a nyní možná oblast investic. V oblasti tedy technologií, do čeho lidé investují v té oblasti technologií při vybavení takového domu? Bývají to tepelná čerpadla jako ekologický zdroj. Když například nemá pozemek přípojku na plyn, tak klienti volí velmi často tepelné čerpadlo jako zdroj vytápění. Tam záleží, jestli máte klasické tepelné čerpadlo, anebo jsou to nějaké kolektory do země nebo vrty do země. Tam jsou zase ty ceny velmi rozdílné.
Technologové a lidi pohybující se právě v té technické oblasti, tak ti rádi investují do fotovoltaiky a čím dál častěji se investuje do inteligentních domů. Tam je to o tom komfortu, takže takový běžný inteligentní dům může stát třeba v základu nějakých 100-150 tisíc, ale už jsem se setkal s klientem, který do toho vrazil okolo 1 milionu korun. Ale bylo to napojeno snad úplně na vše. Tam možná existují nějaké předsudky, možná i obavy některých lidí nebo klientů právě k takovým těm moderním technologiím. Co byste poradil takovým lidem, třeba nemají tu zkušenost právě s takovými domy? Sám jsem měl předsudky, co se týká inteligentních domů, jelikož podle mě ten dům nemá být přehnaně chytrý, nemá být přetechnizovaný, aby se člověk nestal otrokem nějakého softwaru a nějakého systému. Nicméně, když jsem navštívil všechny výrobce a dělal jsem si takové kolečko, abych zjistil, co se nabízí, tak se mi často stalo, že jsem odcházel z té schůzky a byl jsem naprosto nadšený, že bych si to vlastně všechno chtěl pořídit. Protože je fajn na nic nemyslet a nechat ten dům pracovat za vás. To úplné nadšení samozřejmě časem trochu pohasne a člověk se dostane do nějakého, řekl bych, rozumného středu, ale tohle je čistě můj subjektivní pocit, takže ano, kdybych teď stavil nový dům pro sebe, tak jistou inteligenci bych si tam dal, napojil bych ji na nějaké rozumné množství systému, ať už se jedná o vytápění nebo nějaké stínění, možná nějaké zabezpečení domu, ale ty možnosti jsou samozřejmě nekonečné.